No ale se přesuneme, jak vždy říkám, nějakých 60 km severně od Prahy do Mladé Boleslavy, která je líhní těchto vozů z letící slepicí neznaku. Tak Popelka má pole position, číslo 96 Jan Štovíček, číslo 6 má Adam Parobek, číslo 60 má Jan Hajdu a Honza Pelikán číslo 100. Takže toto je pětice těch v úvozovkách nejpomalejších z první a druhé série rozjížděk. Pojďme na to. Máme odstartováno, Pelikán a tam zaútočil zvenku. Z té nejšpinavější stopy se přesunul. Spoluze. Šťovíčky pro žoubru. Pelka. Místě se tím uši opravdu zná to, že ta trať je hodně nasátá vodou a tam neposkytují žádný velký divy. Je potřeba brzdit opravdu včas, protože vykrou vlastně zadáčení. By mohl přestat stát, to bylo, no. Takže Pelikán v té zapůjčené Škodě Felicia teď možná trošku širší, to je Popelka z Trsta. Joker číslem 60. No a Pelikán tam stále odvolává od toho velmi zkušeného Popelky, který je na druhém místě. Parobek. Místo třetím stále točí. Nemějí na dobrý výsledek z této výšky. No tak, jak říkám, velmi oblíbená divize. Cirka 20 vozů, takže veliká konkurence. Že samotný postup do semifinále pro některé borce bude velkým úspěchem. Potažmo finále samozřejmě je velmi dobrý skalp svých soupeřů. Pelikán, další kolo, Popelka, Parobek, Stolíček. Tu vnější zeď. Po minulém závodě, po minulém víkendu v rámci zóny střední Evropy jsme tu měli infarktovou digitální závod, kterou ukázal polský jezdec Hulk. Jak se říká, a toho katapultoval do vzduchu a na těch kotrmelcích skončil právě v tom bočním svodidle. Naštěstí Hulk vyvázl nezraněn v pořádku, jediná jeho hláška z okobordu byla papír dole. A nakonec auto velice poškozené, ale Hulk vystoupil nezraněn. Joker, myslím, tam Pelikán trošku vyklouzel. Číslem 6 odstupuje Adam Parobek. Taký technický problém a jede pomalu 2 trasy.
svůj vnitřní prostor zamíčaný jako pravé přední kolo vylomené, takže to bude asi důvod, proč Paromek země odstoupí.